který z nich já namalovaný? Tenhle, tu ten nahoře, tuhle ten má namalovaný stopil. Že jo, ne, který, ten samý akorát ten dole, to je hatě. Beru těch, kteří mě kenci, to jsou další videa. Mám na vás takovou otázku, myslíte si, že poznáte, když vám někdo lže přímo do očí, protože, ha, kdybych vám teďko řekl, že mám třetí ruku, poznáš to nebo ne? Já myslím, že jo, ale mám tady takové věci, které většina populace nezjistí, klidně i 100%. A zároveň tady dneska mám připravený jídlo, takže budeme se koukat na jídlo, na který si musíte dát pozor, abyste náhodou si nevyrazili zuby nebo prostě nenarazili minimálně, OK? Našel jsem tady série videí, kdy týpek je extrémně dobrý faker věcí, který z těch dvou lízátek je opravdový. Tady máte prostě dvě lízátka, jedno z nich je fake, ale vaše kvíce úplně stejný, nejsou stejný, kámo. Taky jsem to myslel, ale tuhle ta hudba se tě ještě snaží přesvědčit, že to je prostě sranda, ale... Slyšíš tu hudbu? To není sranda, tohle to je seriózní věc. To vlevo je pravý, to vlevo je pravý, to... Nice! Mám pravdu, to vpravo je namalovaný. Chápeš to? WTF? Člověk nemůže věřit ani sám sobě pomalu. Olízil bych to, olízně to. Prosím, uspokoj mě. No dobře. Tohle ten týpek umí extrémně dobře malovat, OK? Koukejte, tady ještě to, jak to namaloval. Jak to vystínoval, WTF? Oh shit, tady jsou rozsypaný Cheetos a jedna z těch Cheetosek je fejková. Já to stopnu. Která z nich? Projdete teď očima. Trn, trn, trn. Sherlock Holmes pohled, která se vám zdá, že je z... OK, já si typnu tuhle. Tady jak mám tu šipku, tak to je ona. Kdo máte vy? Máte tu stejnou nebo ne? Tohle je extrémně těžký level, kámo. Ale ta, kde mám já, tak to je namalovan. Stopro. To video jsem ještě neviděl, ale mám na to oko, sakra, ne? Tak jo, schrámni to. Ne! Která to je? Halo? Která? Žádná? Ne, já měl tady. Já měl kousíček vedle ní. Tuhle to je reálná. Teda není právě, tu namaloval. Koukejte na to. To je hač, kámo, jak si tak dal. On mi takhle kazí chutě. Vemte si, pokud se po toho videjka naučíte kreslit stejně dobře jako on, tak můžete prostě geniálně pranknout sebe, orenknout sebe, své rodiče, své kamarády, všechny. Ježiši ne, i burger může být nafejkovaný. Tady je opět půl. No, co abych si sakradal. Ok, tak tohle je očividný. Jestli tohle to nebude ten vpravo, jestli je namalovaný, nebude tady ten vpravo. Tady to se ani neleskne a nehýbe se to. Tohle je pravej, tohle je fake. Ha, jak bych to už někdy dělal? Co mi zatím? Jak se na tom ze skóre? Potom na konci videa mi napište, jak se na tom ze skóre. Já mám zatím jeden bod ze tří. To není špatný, ok. Ale Vašku, je to špatný. Není to špatný. To jsem poznal. Tohle to už na mě někdo určitě zkoušel v životě. Není si kousni, není to dobrý. No zkus to. Já jsem to zkoušel. Není to dobrý. A tady ještě proces to, jak to kreslil. Hej, a je to pěkný. Jo, to je frajer na tohle. To je frajeřina. A sakra, tohle to je hardcore. Která z těch nugetek je reálná? Koukněte se na stíny. Teda která reálná, která je namalovaná. Která vám přijde úplně nejvíc nereálná. Je třeba tohle úplně vpravo. Je taková až moc vyrýsovaná. Co vy myslíte? Hej, to je tak dobrý malíř, kámo, no já mu smekám. Smeknul bych, ale jsem jako zaneprázdněný tím, abych poznal, která je malovaná. Buď tahle, nebo tahle. Dramatickou hudbu poprosím. Tara, tara. Dramatickou. Tara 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 tuhle ta, tak tuhle ta, tuta je namalovaná, tuta je namalovaná, neskoušej do ní seknout, oh, nice, a, on ji přejel, já tam mám. To děláš srandu. Tak která? Jo, počkej, takže není nemalovaná. To je jako kus barvy. Už to chápu. Takže jsem vybral správnou. O můj bože. On mě má nafejkovat, ten týpek to nemusí jenom malovat, on to může i vymodelovat. OK, zapínáme zase happy hudbu, protože jsme dali druhý bod. Z pěti nebo ze čtyř. Sakra, mám dva body prostě. Tohle to nebude. Která kitkatka, co to je za kitkat, by the way, ty jsou hrozně nice. To bych si dal. Já myslím, že to je. Je to poznat? Buď tu je ta úplně nahoře nebo tu je ta. Ta úplně nahoře. Ne, ta dole, tu je ta druhá ze zola. OK, druhá ze zola by to mala být. Ha? Ha? Ne. O, počkej. Pašku, ty jsi genius. Děkuji. Půj, já to nemusíš to roztírat. To vypadá to pěkně. Už bych si nedal kitkat. Tak jo, kam tohle to tě úplně. Tady prostě nemůžeš věřit ani vlastním očím, vlastnímu nosu. Nosu mezi očima. Vidím ho, ale už mu tolik nevěřím jako před tímhletím videem. Který preclík? Co to je za dobrý pochutiny? To bych mohl kam koupit normálně na ochutnávku. Hned teď. Který preclík je namalovaný? Úplně easy, už to mám trénink. Tenhle. Jak mám šipku, tak to je on. Já jsem to přísahám na svoje preclíky, že jsem tohle video neviděl. Nice! 3 body. Kolik máte vy? Nepodvádějte. Takhle to kreslil. A to vypadá, jako by to mělo hrozně rychle, že to má za pár vteřin. Kolik za to bereš peněz, co? Oh shit. Tak tuhle to nemám šanci poznat, kámo. Podívejte se na to. Schválně prostě stopněte si klidně videjko. Projete si každou jednu lentilku po jednej prostě. A nepoznáte ani prd. Až to odhrne, tak to poznáte hned. Já tipuju, že to bude tuhle ta modrá. Co myslíte? Já myslím, že to bude tuhle ta modrá. To je můj první tip a bude to ona. Hned teď. Bodni do toho. Seškrábni to ze stolu. Užij si to, ale to mojí nedávej pryč. On přejel přes ní. Já tam mám furt myšku. Ne, what the fuck? Tak která? Která to je? Ta červená to je, už to vidím. To je had. To nejde poznat. Já jsem rád, že nakreslím domeček jedním tahem, když se zadaří. Ale on tady prostě, ach jo. Myslím, že kdyby namaloval mě, můj portrét a potom bylo to
to bych stál já, tak to se nepoznáte. To je magician, to je magič. Tak ale tady to je úplně jasný. Jestli tuhle to nedáte, tak budu zklamaný. Jako i když. Jako ono tuhle to jedno, tuhle to vypadá hrozně plastově a tuhle to hrozně namalovaně. Tu to má až moc drsný stín, koukejte, to má moc tmavý stín. Normální stín není takhle tmavý. To vlevo je fake. Vlevo je fake. Koukám. Nestrapni mě před ostatníma lidma, prosím. Poznám sakra čokoládu, ne? Rozsekej to. Mám třetí bod mám, že jo? Třetí nebo čtvrtý? Řekněme, že třetí. Ale tohle to je uspokojivý. Kam to je uspokojivý koukat na někoho, jak umí takhle dobře kreslit, jsem jako zjistil. Not bad. Připravte se na další. Ok, opět tady na začátku toho videa. Vám prostě ukážu, že nemůžete věřit ničemu, ani srdíčku. Ani srdíčku se nedá pořádně věřit, který z nich je fake. Než to přesype, který z nich myslíte, že je fake. Ještě než něco řeknu, tak si to vyberte. Ale já říkám, že to je to vlevo, protože to má zase divný stín a až moc je to precizní. Tohle to je takový normálně, tohle to až moc do detailů jen. Podle mě, to vlevo je fake. Tak co? Ho, nice! Mám dobrý pocit toho, že dokážu poznat aspoň trošku. Ještě na tom světě jsem jako už dobrých pár let na tom světě, takže čekal bych, že dokážu rozeznat to, co jsem viděl někde a co jenom namalovaný, ale OK. Krás tuhle těch her, neříkej mi, že namaloval jednu hru prostě, že celou tuhle tu hru, to je, že jedno z toho je namalovan, to mi neříkej. OK, co by to mohlo být? Tuhle to vlevo, se mi nechce věřit, že to je úplně vlevo, to je až moc lesklý, to bude podle mě jenom reálný. No ale ty kráso, co má divný stín? Tuhle to má v pohodě stín, tuhle to má taky, tuhle to má hrozně tmavý stín. Stejně jako tohle, ale já myslím, že to bude to Uncharted 4 vlevo nahoře. Co myslíte vy? Mě by zajímalo, jak si vedete, takže nezapomeňte potom na konci napsat svoje bodíky. O, ne, zaš srandu. Ukaž, jak to nakreslil. Ptf, ten týpek je závislý trošku, ne na tom malování. Něco jako já a hry, když bych měl potom po nich malovat. Ok, tohle to je asi jasný. Já typuju na 90%, na 92%, že toto vlevo. Koukej na tu bublinu, kamo. Už jsem že viděl nějaký bubliny a neříkejme, že to vpravo není fake. Ha? Nice. Vlevo je fake. Kolik mám bodů? 5? Strovek si, tak prosím spočítej, ale ne, že mě obereš o bodíky. Toto si velice vážím těch bodíků. To je kolo pro geniuse. Pro genie. Geniuse, pro genia. Kámo, tohle to nemůže jeden člověk. Tohle nemůže bez podvádění dát, kámo. Co z tohle? Jak z tohle poznáš, co je fake? Co je namalované z toho? Já typuju, nevím proč, ale myslím si, že ty M&M's by mohly být fake. Jestli tohle to dám, tak si zasloužím like, OK? Tak to tady funguje, dobře. M&M's jsou fake, co myslíte vy? Možná ty skytlesky je právě fake docela. Ho, oh shit. Takže pokud se typovali ty bombonky, tu je ten bombonek, anebo M&M's, on to obkresluje od reálných, takže to je, proto je to tak reálný. On to přímo obkresluje. Přísám, že jsem to neviděl předem, ale dal jsem to, takže dostanu ten like nebo ne, prosím. Ok, další věc, další pěkný kreslení. Ale ne, to je životní nepřítel, to je Lego. Ok, takže to bílý to nebude, protože on na to ukazuje. Který z těch zbylých, která z těch kostiček je fake? Tahle. Tuhle ta červená má až moc ostrý stín, ok, tuhle ta červená. Co myslíte vy? To zase bude z těch hnusných hmoty, že jo? Ho, kámo, 6 nebo 7 bodů? Jako asi tam je trošku ten můj trénink z toho, že dělám ve Photoshopu, takže jsem zvyklý na ty textury možná. To není flex. Ok, co je tady moc ostrý? Který tady ten panáček? To jsou kámo, tuto si pamatuju, jako malý jsem ještě pár jich zahlíd. Už se to neprodávalo, pokud si pamatuju, ale tuto to bylo, to je předchůdce Lego, no možná to ještě Lego, ale prostě tuto se prodávalo dřív jako panáčci a to bylo hrozně cool. Ale nedalo se tam nic moc znít. Který z nich já namalovaný? Tenhle, tu ten nahoře, tuhle ten má namalovaný stopil. Že jo? Ne, který? Ten samý jako na ten dole, to je had. Koukejte na to, jak to prostě to obkresluje. Bude přesně. Kolik za to tak může dostat zaplaceno? Co? Jak může být placená kavadle práce? Miliony nějaký? Oh shit. Která je pravá? Tak tuhle zase ani nestihl gasnout, protože to je tak těžký. Tuhle ta je namalovaná, jo. Tady prostě najdi 10 rozdílů, tady není 10 rozdílů. WTF? Tak brácha, segra, akorát prostě segra je namalovaná. Když by něco takového uměl, na to prostě zbalíš i klidně samičku. Kamo, další jídlo. Jestli nepoznám jídlo, tuhle ten to je. Tuhle ten je divně lesklý, tuhle ten má jinou barvu než ostatní, ok? Tenhle, jak tady ukazuju, není k jídlu. Zbytek bych snědl. Tu ten má, no ten je divný, to asi vidíte i vy, že jo? Je to tak, je to on. Nice. Počkej, já jsem si až teďko všiml, že on rozmlátil zbylou čokoládu. WTF, já jsem to chtěl sníst. Ne, jsem znechucen tu a tím videjkem trošku. Uspokojen jsem většinou, ale teďko je mi líto těch králičků. Kámo, tak tady třeba. Mě zajímalo, co je tady za zbytek ty sušenky, co to je zač. Ale lotusky, znáte to? Já jsem je tady někde měl, to jsou tak dobrý sušenky, kámo. Naprosto geniální. Tady, že lotusku srovnávají tady s nějakou bourbon sušenkou. Prosím, já to seženu. A nevím, která je. To je ta bourbon nenamalovaná, ok? Typu, že bourbon nenamalovaná. Ok, není namalovaná, je vytvarovaná, ale to se taky počítá. Moc pěkně to teďka vypadá. Oh shit, kámo. Tak tuhleto je si poznáte, jak se frajírci. Která podle vás to je? Buď tuhleta, anebo tuhleta. Oh shit. Tak kterou jsem ukázal jako první to je. Ta nejvíc modifikovaná takhle. Kámo, takhle velkou jahodu bych si ale dal, takhle pěknou velkou jahodu. Proč ten týpek dělá takhle divně? Víte to? Wow. To je 3D. Ona vyrostla, když se takhle není koukne, že zhora. Zase tohle. Kámo, to už jsem poznal jednou, to poznám po druhý. Kámo, upřímně to už nepoznávám, protože to je těžší. Bylo by troll, kdyby tam dal úplně ty samý věci dvě vedle sebe. Kámo, tady je to úplně stejný. Okay, řekněme, že tuhle to je až moc vykreslená bublina. Takže to vpravo je fake a vlevo je reálná. Jak jste na tom vy? Počítáte si ty body, doufám, že si
aspoň jste si je počítali doteď. Kolik máte teďko bodů? A nakonec tady mám pro vás i nějaký barevný krásný pozadí. Aby to nebylo furt jenom bílý, tak tady mám pixely, která z těch pixel je fake. Co byste si dali? Co byste mohli sníst teoreticky, jako kečup byste si asi nedali, ale co je reálná věc a co je namalovan? Poznáte to tady? Správně. Je to to nejsmutnější. Smutný smálík jsem teďko sakra. Jestli jste typovali Nutelu, tak jste frajírci, protože ta je namalovaná, bohužel, až moc se leskne. Viděli jste to? On prošel skrz Nutelu. Ne, sakra, jsem měl takovou chuť na ní. O, počkat, velká Nutella. Mňam, dej mi prosím. Čekám furt na to, až to odevře a dá mi. Ho, tady je reálná Nutella. Hej, no tak, za to, že jsem to uhádl, tak bych jí mohl dostat, ne? To by šlo? Ne? Tak ne. OK, vypadá to, guys, že jsme na konci videa bez Nutely. Ale s hodně bodama. Já mám 7 bodů, pokud se nepletu. Jak se na tom vy? Napište, kolik máte bodů z toho videa, kolik jste poznali správně obrázku. Napište mi to do komentářů, jestli jste mě schválně někdo porazili. A nekecejte. Ne, že budete lhát, OK? Každopádně, tak takže mi napište, pokud se vám tuhle ten content líbí, pokud byste chtěli ještě jeden díl třeba, pokud tady dáte 1000 lajků, tak natočím ještě jeden díl, kde budeme poznávat dál tuhle ty věci, protože mě to přímě baví, takže doufám, že i vás to bavilo. No a tak takže tohle videjko můžete sdílet všem kamarádům a kamarádkám, dělat to společně a poznávat společně a schválně si porazíte svoje kamarády. Tak takže pokud tady ještě nemáte odběr na kanále, můžete to nechat, plácnout žítko, odebírat, aby ho nic neuteklo. Každopádně, já doufám, že jste se bavili, že vás videjko bavilo. Dneska to bylo zase trochu něco jiného. Každopádně, mějte se krásně a za pár hodin do našeho videjka se nás budou potěšit, mějte se krásně ještě jednou. Jsem nějak zamotal jazyk a na sklep.